Ahoj, zdraví vás Gruzvinče, bratr, z vašeho dílu FIFA 21 Ultimate Teamu. Ahoj, všichni vás zdravím, budu moc rád, když lajka, sdílej, odeběry, napiš, jako jen tak se špatný zdraví, jako Gruzvinče, bratr, se určitě odběr se zvanečkama, budu se těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu, teď bych chtěl docela pravidelně jet streamy, takže lajku, sdílej, odeběry, hoši. Každopádně, máme tady po roce, asi po roce, opět další video s tím, jaké týmy mají reální profesionální fotbalisti ve FIFA 21 Ultimate Teamu. Před rokem jsem asi vydával v podobnou dobu, jaké týmy mají ve FIFA 20, byl tam Van Dijk a podobní, teď tu máme například Mbappého a jim podobné. Každopádně, aby jsme si to na začátek ujasnili, každý e-sport hráč, když zažádá, tak dostane od EA tady takovou krásnou 99-kovou kartu. V minulých FIFách bylo tak, že ten profesionální hráč dostal tady tuto 99-kovou kartu a k tomu dostal 3 ikony. Jak vidíte, tady je to nejspíš dodržené. Většina dřív to tak bylo, nevím, jak je to v této FIFA. V minulé FIFA to ještě tak bylo, že každý dostal svou kartu a k tomu 3 ikony dle libovolného výběru. Jak to vidíme tady máme například Jensona Mounta, který má tento krásný tým, má tady Ernaina, Chulita a Vieru pěkné a potom tady má zbytek tým komplet Liverpool, jak se na to dívám. Což je velmi zajímavé, že je to hráč Chelsea a kompletní zbytek týmu kromě ikon jsou hráči Liverpoolu. Nevím, co mám si o tom myslet, každopádně asi tam chce přestoupit, nebo já nevím, asi nemá rád Chelsea, kámo, že tam nemá aspoň jednoho spoluhráče, kterého má třeba rád, nebo kohokoliv jiného, třeba ze španělské ligy Messi, nebo Neymar, Mbappé. Ne, tady je komplet Liverpool, což je, kdo fandíte Chelsea, Vojto, zdravím Vojtu do Buchlova, v létě se s ním rozluč, jo? V létě se s ním rozluč, tady je to jasné, on chce do Liverpoolu, on tam chce. Schrnul bych to tak, že Jason Mount absolutně nemá fantazii. Absolutně nemá fantazii, anebo si tímto žádá přestup, jedno z toho, nevím. Jdem dál. Toto je z Evertonu Anthony Gordon, pokud se nemýlím, určitě mě v komentářích opravíte. Je to Anthony Gordon, který už těch ikon má trošku víc. Fotil to on, dával to, jo, je to tady napsané, je to totiž z jeho Instagramu, je to z jeho storyček. Každopádně, má svou kartu na LM-ku, ale hraju ho na pravém záložníkovi, protože chce tady hrát Neymara na Fulham. Každopádně má opět R9, Chulit, Pelé, Ashley Cole, Ferdinand a Schmeichel. OK, zajímavý výběr ikon, si myslím, že toto mu spadlo z nějakého SBCčka, ten Ashley Cole, Ferdinand a Schmeichel, že to si myslím, že mu padlo z nějakého SBCčka nebo něco podobného. Pelého, Ronalda a Chulita si vybral a dokoupil Mbappého, Neymara, Varana a Volkra. Toto je prakticky meta tým. Když se podíváme na lavku, Maradona je určitě na hostovačce. Jinak jako tady má tady Chiellinyho, Gattusa, kámo, Butragueña, Eta, Wernera, Fatiho udělal na začátku, OK. Zajímavý tým, jde vidět, že hraje s více rozličnýma kartama, protože tu lavičku má docela, padl mu kudus, ten mi padl taky mimochodem. Určitě neobchodovatelný podle mě, nebo je to kámoš, těžko říct. Tým, s kterým hraje jakože základ, tak je to opět úplně bez nápadu, je to prostě meta tým plus ikony bys to dalo nazvat, že Mbappé, Neymar, Varane, kámo, Volker, říkej si, co chceš, kámo, nemáš fantazii, když hraješ takové hráče. Já vím, chceš hrát metu, kámo, já ti seru na metu, vole. Já taky hraju FIFU pro zábavu, kámo, hraju metu, nehraju, vole, dávám gol dvojku, dávám, vole, tak co máme, klídeček, ne, to nebylo nic proti vám. Já nemám rád metu, byl bych rád, kdyby každý nehrál metu, bylo by to daleko krásnější ta hra, to je jedno. Každopádně, opět tým, nic moc, OK, pojďme dál. Dál tu máme Kurzavu nebo Kuržavu, nevím, jak se čte, každopádně, toto je tým plný ikon až na oblaka a právě jeho kartu, která je 99-ková. Zajímavý, pěkný tým, hoši, já nevím, co bych měl na tomto říkat, protože já jsem ani jedno z těchto ikon nehrál, já je nemůžu hodnotit. Každopádně tým vypadá velmi zajímavě, v bráně obláček 93 rating, nevím, proč ho má, buď mu padl, asi mu padl. Já bych řekl, že ten oblák je neobchodovatelný, že mu padlo po víkendovce. To říkám já, nebo z nějakého SBCčka a proto tam hraje. Už nechtěl kupovat Jašina, Petra Čecha, už do toho nechtěl vervat FIFA pointy, už měl výplatu, kámo, propitou, takže to radši udělal takto. Každopádně pěkný tým, hraje na 5 obránců, z čehož má ale 3 krajní beky. On možná sám sebe, já bych to možná viděl, že sám sebe hraje třeba jako LZ-ko ve hře, nebo LK-čko, nebo něco podobného, nějakého útočníka, protože si myslím, že nehraje na 5 obránců, nebo jestli hraje na 5 obránců, kámo, tak bych proti tomu asi nechtěl hrát, proti tomuto týmu. Každopádně pěkný tým a tady není Chulit, jako gratulka, ale R9, zatím v každém týmu byl R9, se mě zdá, takže OK, Butragueño, OK. Dál tu máme Bergwijna z Tottenhamu, 99 rating, to je popravdě pěkná kartička, jakože LVčko z Holandska s BPL linkama. Máš 99 rating, kámo, to je prostě endgame karta, podle mě jako všechny jsou asi endgame. Každopádně tady už jde vidět, že
Do toho nedal asi moc FIFA pointů, rozhodně tam dal méně FIFA pointů než Kurzawa, protože jednak hraje obyčejného Messiho, ale má Eusebia, že má Eusebia, okej. Ale hraje obyčejného Messiho, hraje Davise a hraje Bellerina z úkolu, tudíž to docela kámo, docela to farmí tu FIFA, objektivy, to jako okej. Má trenéra Mourinha, protože že jo, je to jeho trenér, asi ho má rád. Což je pěkné, a v bráně, jako to je největší doraz prostě, hej, to je největší doraz, on reálně v bráně má fakt poupa, ty vole. Já si myslím, že i když má, vole, Messiho, Bellerina, Davise a nemá tam full team ikon, tak si stejně myslím, že má na účtě milion coinů, ale v bráně má stejně poupa, bráško, stejně tam má toho poupa, protože to je docela bugnutý golman, jak ve hře, jak je docela vysoký, vznešený, korba, takže... OK, bráško, což je jako docela, podle mě, má na lavce nějakého ikon golmana nebo někoho, vole, zkoušel určitě Alisson, Edersona a podobné, Loris se určitě zkoušel taky, zjistil, že Loris je úplně kámo podprůměrný, tak ho ani nehraje, ani svého spoluhráče a dal tam Poupa, protože Poup je prostě bugnutý, jak byl Batlen ve FIFA 17, tak tady je Poup, že jo, jako OK. Každopádně zajímalo by mě, jakou ikon golmana má na lavce, protože určitě tam nějakého má a Poup mu chytal líp. Zajímavé. Třeba byl nasraný, kámo, v Rageu třeba někoho Rage quitl. Nevím. Pěkný tým. OK. Teď tu máme pro Mese, jak mě říkají mi úžasní fanoušci. OK, opět. Eusebio, R9, Hulit, to si vybral určitě. A zbytek doskládal naprostý, ale naprostý starter pack meta tým. Mbappé, Kanté, Varane, Mendy, Van Dijk, Volker a Alisson. Tým bez nápadu, kámo, já kdybych měl, vole, hej, kámo, kdybych měl už tu možnost, bráško, mít strašně moc FIFA pointu nebo čokoliv a dát to do té FIFA. OK, tyto hráči, Kanté, Varane, Van Dijk, hrajou suprově, a i Mendy, já vím, hrajou naprosto suprově, kámo, jsou met, ale stejně já bych si to snažil namixovat nějak jinak, kámo, když máš tolik coinů, vole, tak já bych nehrál Kantého, vole, kámo, já bych nehrál Kantého, abych tam koupil nějakou ikonku, s kterou jsem vyrůstal, třeba to Gattuso abych tam hrál, i když vím, že ten Gattuso je horší než ten Kanté, stejně bych si ho tam dal radši, mě by ta FIFA víc bavila, ale to je můj osobní názor, že jo, každopádně. Basic team, kámo, bez nápadu, opět bez nápadu. Pojďme dál. A teď tu máme to Ighalo, mně se zdá, že ano, to je Ighalo, OK, pojďme na to, toto vypadá, OK, zase Davies, v bráně Ederson z víkendovky, takže hraje víkendovku. Jeho tým se jmenuje EAR Criminals, OK, takže tady máme jasnou zprávu, tady je jasné poselství v tom, že ho docela vyjebává asi víkendovka, podle mě, jednak víkendovku hraje, má útočný název týmu, počkej, vy to nevidíte, EAR Criminals, má útočný název týmu proti EA. Já si myslím, že mu to, že ho ta hra sere, ale něco má tam nějaké něco v sobě, srdíčku a co mu říká, zahraj znova, dej nová zápas, hraj víkendovku znova, jak to máme my všichni. Každopádně opět. Hulit, R9, Pele, Viera, Bape, tady tento úžasný kámo, OK, to je první Bapečko ve formě. OK, tady jde vidět, že to narval asi hodně FIFA pointů. Ancelotti jako manažer, OK. OK, pojďme dál. Phil Foden. Foden, co tady máme? Opět. R9, Pele, Chulit, kámo, OK. Máme tu Ronalda, to je první typ, který hraje Ronalda. Já bych si troufal tipnout, že třeba Ronaldo jeho a je nějaký idol nebo něco podobného. Že s ním jakože Rons FC se jmenuje ten tým. Manažer je Zidane. Takže já si myslím, že tady je od malinka byl možná fanoušek Realu Madrid, nevím, nechci kecat. A zhlížel se v Ronaldovi, podle mě. Proto ho aj hraje. Každopádně, OK, snažil se to namixovat jinak, vole, nemá tady Varana, vole, ani Van Dijka, dal si tady prostě Volkra výjevku, kámo, a už to vypadá líp, kámo, už to vypadá jít, samozřejmě, je tam milion ikon, ale vypadá to líp, kámo. George Madsen, kámo, to je, vole, co to je, vole, za tým? Blackburn, vole, on hraje v Blackburnu, mně se dá, že jo, nechci kecat, hoši, vy mě určitě poradíte. Tento tým je krásný, hoši, má tři ikony, jedna z nich je Holanďan. Což je naprosto nádherné, Pele a Chulit, krása, kámo, ale on hraje normální hráče, vidíte to, on hraje normální hráče, vole, Rodrigo, kámo, Insigne, Hernandez ani není ve formě, Koulibaly, kámo, Donnarumma, hej, to je fakt krásný tým, podívej se na tu barevnou lavku, kámo, toto normálně zaplesá moje srdíčko, já mám strašně rád barevné týmy, s kterýma nehraje úplně každý, a toto je úplně radost pohledě na tento tým, popravdě, borci, fakt jakože toto... Krása, tady fakt mu tleskám tomuto borcovi, jde vidět, že do toho nedává extra moc FIFA pointů, jako protože tyto tři ikony podle mě dostal a tady ten zbytek těch hráčů je reálně nahrát úplně v pohodě, že jo, tam není nikdo drahý, nejdražší je tady asi Koulibaly, že jo, jinak tady jako jen z té lavky, tady nikdo není drahý, to jsou SBCčkový hráči tady všechno, takže normálně dělá SBCčka, kámo,
Toto, krásný tým, hoši. Tady palec nahoru tady za mě, jako. Ne, toto je typek, vole, z Blackburnu, vole. Toto je typek z Blackburnu. Tam to nebyl Blackburn, kamo. Tam jsem si udělal, zařízl ostudu, že? Za to se omlouvám. Každopádně tento typek je podle mě z Blackburn. Nevím, jak se jmenuje. Každopádně. Dembele, Hernandez, Beckham, kamo, hraje Beckhama, Dembeleho, kamo, Rivaldo, Chiellini, Gomez, Van Bissaka, Alisson, Alexandro, kámo, krásný tým, hej, tady má z objektivu, kámo, centerbacka, vole, z Atalanty, pěkné. On ani nedostal ikony, nebo je odmítl, protože má tady Rivalda, Hernandez, a to si myslím, že mu padlo z baby ikon peku, a on nedostal ani ty tři ikony, jak ti ostatní hráči. A teď na to jdem. Tým Kyliana Bapého. Ok, tady já to nebudu, ví to Bapé, já to mám, je tam Bapé, 99-kový Bapé. Nevím, jak 99-kový Bapé hraje, každopádně si myslím, že 99-kový Bapé, když 90-kový Bapé je docela OP, kámo, tak 99-kový Bapé, popravdě nechtěl bych tu kartu v životě potkat, kámo, protože by mě úplně roztřískala, kámo, můj zadnici určitě, ale to nám všem asi. Každopádně, vybral si tři ikony, Andri, R9 a Zidane. Zidane, to je jasné, určitě jeho vzor je to Francouz. A má ten tým velmi zajímavý, kámo. On má, on hraje De Bruyne a Pogbu, vole. On má tři, on nemá ani jedno SDZ-ko. Prostě Mbappé hraje všechno do toku, on nemá ani jedno SDZ-ko, že jo? To jsou jako box to box hráči, většina, kámo. Jestli vedete Zidane jako na SDZ-ku, to jako OK, bráško, ale jako reálně jsou to box to box hráči, možná ofenzivní záložníci, že jo? Každopádně, spíš ofenzivní záložníci to jsou, že jo, každopádně tam není ani jedno CDMko, rizí CDMko, kámo, což je velmi zajímavé, že ho baví s takovým týmem hrát, ale třeba dává všechno do útoku, hraje formaci 4-2-4 jak v Paříž, nevím, kámo, a hraje, kámo, Davise úplně na offchem, pak má Ramosa se Ter Stegenem, který je taky určitě na 6 nebo 7 chem, pak má Van Dijka, kámo, Pogbu a toho Alexandra Arnolda. Kámo, Davies vůbec není, proč ho tady má, jedině, že si nechal někoho vykartovat, ale to silně pochybuju. Prostě ho má rád, z nějakého důvodu má rád Daviese, protože je to asi mladěch, že jo, třeba ho sleduje, nevím, každopádně jako... Nevím, co si o tomto týmu mám myslet, bráško, kámo, jestli, jako, je tam jeho karta, ale jestli to hraje, kámo, já nevím, vole, jeho mladší bratr, jestli nějakou má, já nevím, kámo, ten tým je fakt jakože reálně hodně pofiderní. A zajímalo by mě, jestli s tím fakt jakože Mbappé fakt s ním hraje, kámo, to by mě fakt zajímalo, protože já, jako máš sice jakože 4 OP karty, ale stejně bych asi s ním do víkendovky nešel s tím týmem. Můžete napsat do komentu, jestli byste s tím týmem šli do víkendovky, já teda asi ne. Máme tu ještě dva týmy. Haaland, konečně jsme se dopracovali k tomu, že máme full ikon tým plus Haalanda, protože Haaland je možná lepší než ta ikona 99-ková. Kámo, R9 má první týpek, co má Maradonu, kámo, Chulit Věra, OK. Každopádně jde vidět, že Haaland, kámo, tam takto, hoši, takto, Haaland tam takto sypal ty penízky na ty FIFA pointy normálně, to vám teď řeknu. Pěkný tým, kámo, pěkný tým, tady nemám co k tomu říct, pěkný tým, ten Haaland 99-ka, kámo, on je vysoký, kámo, macatý, bráško. A poslední tým? Thomas Müller hraje ještě FIFA 17, nebo ne, to je FIFA 19. Thomas Müller hraje ještě FIFA 19 a to asi před dvěma týdnama ho potkal jeden borec, teď normálně jakože online. Hraje s tímto týmem a Thomas Müller si řekl, že má prostě úžasný tým ve FIFA 19, tak proč by přecházel na FIFA 21, že jo? Tak prostě hraje s tímto týmem, mám tady Toti Bapio, Toti Ronska, že jo? Toti z Messiho, ne, to je úcel Messi, kámo. Když ho baví 19, ať si 19 hraje, každopádně jako pěkný tým. A má tu Schweinsteigera, má tu Bastiana, kámo, Halloweenského. A když si podíváte, tak ty linky jsou úplně nulové, kámo, Ronaldo bez linku, Mbappé bez linku, kámo, Schweinsteiger se dvouma oranžovýma linkama, ty vole, Messi s jedným oranžovým linkem, kámo, to má tak 70 chem ten tým, to bude zase něco nehratelného, nevím, třeba to nehraje on, třeba to hraje jeho bratr, bratranec, nevím, kámo, každopádně, zůstalo 19 a jde vidět, že má rád Bastiana Schweinsteigera, a nebo to hraje jenom, protože tady Bastian Schweinsteiger má kartu, každopádně, hoši, napište, který tým se vám nejvíc líbil, jak byste to změnili. Všechny týmy jsou z Redditu, R lomeno FIFA, takže zdroje, všechno je tam. A doufám, že jsem to video líbilo, pokud nám lajku zvíte odebrý, napište komentu, jak jsem špatný a zdraví tě, budu zvenčit vás. Těším se nějakou další videíka, streamečku, už jak to znáte, hoši, a čauky mělky, mějte se úžasně, hoši, ahoj, čau, hoši, ahoj, čau, ahoj.